Takže čau lidi, dneska se podíváme na tohle extrémní video. Dneska jsme jedíme tuhle postiženou koloběžku. Dále takže tohle postiženou koloběžkou, podívejte se na ten grip tape. Takže až budeme na místě, tak se vám ozvem. Takže lidi, už jsme tady, ale my jsme si to dali špatně a ono, když narovnej to. Tak ono, když to narovnáš, tak reálně to kolečko je takto. Takže je to trošku blbý. A my jsme chtěli s tím tady něco udělat a ono to prostě, my jsme tady s tím flákali. Ano, je to rozšroubovaný, to se tam zaseklo, vole. Jo, ono se to tam zaseklo, takže já si s tím můžu zkusit skočit. Počkej, půjď, já to jdu zkusit s tím skočit. Ber mobil, ber kabelu. Čekaj. A tady ten spot. Chtěli jsme jít na tamten, ale tam teďko nemůžem. Hej, Honzo, pojď zpátky. No, takže on s tím tam fláká na zem. Pojď. Tak mě já s tím jdu skočit. Takže. Takže já jdu takhle, jo? Já jdu s tím skočit. Hej, to se vyndává. Jo, takže my jsme se s tím podařili tak vyndat, takže tady máme jako takové, že já to tam dám. Počkej, zkusíme ještě, než se to tam zasekne. To byl brieflip. Vole, pojď, brieflip. No dobrý, natáčej. OK, počkej. Vezmi to. Počkej, já to jenom tady Jak lidi, mám nové nálepky na helmě. Já jdu to sjet. Vidíme to. Jo, takže umbrella. Takže teďko to jdem složit. Pojď to složit, ale rovně hlavně, jo. Máš to teďka kolečko rovně, takže hlavně dej ty řídítka rovně teďko. Takže dej ty řídítka rovně hlavně. Hlavně to je rovně. Bacha, máš to křivo. Dobrý. Tak pojď. Yes. Tak já to jdu skočit s tím. Jump. Jdem tady s tou shit koloběžkou. Teď to má to dobrý dorob test. Má to lepší jak naš koloběžky, asi. Ale asi tak, no. Takže se neboj. Neboj se. Ale zkusím nahoru. Ne, tak teďko jdu zkusit já. Jo? Takže já jdu zkusit teďko. Teďko jdeme zkusit tam. Jsme to rozdělili rovně. S. Co s tím mám jako udělat, aby to bylo dobře? Co s tím mám udělat? Hej, Můžeme se zkusit teďko tento raid teda našema koloběžkama. a tak můžeš začít, asi já přebírám kameru. Takže jdu na to a zkusím to jumpnout odsud. Já musím jumpnout na i tento. Ty takhle jdu z druhé strany. Ne. Tak pojď. Poskočil.
bombu. No, tak asi půjdu teďku já. Jdem to pošeredit. Videa. Čau.